Dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás na povídání o Kapodastru. Třetí díl je určen pro pokročilé kytaristy a nazval jsem ho Kapodastr a baré akordy. Mám na mysli ty baré akordy, kdy první prst drží všech šest strun. Když si dáme kapodastr do prvního políčka a zmáčkneme akord F-dur, tak ukazovák tvoří jakési prstové baré, čili máme kapodastry dva. Ten železný a prstový. To nám dělá trochu problémy při zápisu akordů. Máme dvě možnosti. Buď nechat ten původní akord F-dur, anebo napsat to, co zní, to znamená Fis-dur. Ukážeme si to prakticky na písni Suchého šlitra Motýl, který Jana Malknechtová zpívá v A-duru. A-dur, začátek, první struna, páté políčko. Někdy si myslím, že láska je mi vzdálená, nejíma nespívám a třesou se mi kolem. Ten pocit však se jako dým rozplyve, když tě zří a do duše mi padne klid. A tak dále. V té druhé části potom, to vidíte, že tady je několik těch baré akordů. V té druhé části se potom dostanu z baré akordy poněkud výše. Snad řekl jsem víc, než chtěl jsem říct, to už se stává. Bude to tím, že dobře vím, tady máme akordky 7, že si ta pravá cis 7, a E7 na konci. Čili tu píseň si můžeme rozdělit na dvě části. Jednak je tam ta první řada, která je blízko kapodastru, a jednak je tam druhá řada, která je od toho kapodastru vzdálenější. Teď si vezmeme ten případ, že přijde Pepík s trubkou a chce si s námi zahrát motýla v B-duru. Transponovat z A-duru do B-duru není problém, je to jeden půl tón, už jsme to dělali, dáme kapodastr do prvního políčka, akorát ten první tón bude o půl tón výš. Někdy si myslívám, že láska je mi vzdálená, nejíma nespívám a třesou se mi kolena. A tady už narážím na určitý problém, protože psáno je H-mol, ale ve skutečnosti hraju C-mol. Ale protože jsem blízko toho kapodastru, tak to tolik nevadí. Ten pocit však se jako dým rozplyne, když tě zřím. Místo Fis 7 hraje G7 a do duše mi padne klid. Čili ta první část, která je blízko kapodastru, nám nevadí. Mohli bychom ji nechat napsanou tak, jak v těch původních akordech. Horší je to u té druhé části. Snad řekl jsem víc, než chtěl jsem říct, to už se stává. Bude to tím, že dobře vím. Tady je psáno G7, ale hraju A7 a to už by mohlo k
kytaristy plést, protože vyšel automaticky na GIS 7 a to by bylo špatně. Čili tady už je lepší použít to, ten znějící akord. To samé C7, tady hraju D7. Je z toho takové ponaučení, že pokud se pohybujeme z bare akordy blízko kapodastru, můžeme nechat ten původní zápis. Když jsme někde dál, tak je lepší psát znějící akordy. Ale není dobré ty dva způsoby v jedné písni kombinovat. Čili doporučoval bych vám, abyste si motýla, když hrajete s kapodastrem, celého přepsali do těch znějících akordů a dali k těm bare akordům poznámku bar, abychom věděli, že je to bare akord. Nevím, jestli jsem to zřetelně vysvětlil, o co se jedná, ale je to tak, že existují dva způsoby zápisu bare akordů. Za A, buď ponecháme původní akordy, anebo přepíšeme na akordy znějící. Je to trochu tenký led a proto nechávám způsob zápisu otevřený, ať se s tím každý kytarista popasuje sám. Podle svého uvážení a podle svého hudebního citu. Děkuji za pozornost.